Prasata sama sice žádnou práci nevykonávala, za to všechno řídila a dohlížela na ostatní. Bylo samozřejmé, že se svými znalostmi se ujala vedení. Tajemství, kam mizí mléko, se brzy vysvětlilo. Každý den se přidávalo do krmení pro prasata. Právě dozrávala raná jablka a tráva v zahradě byla plná padavčat zvířata pokládala za samozřejmé, že si je spravedlivě rozdělí mezi sebe, ale jednoho dne přišel rozkaz, že všechna budou sebrána a odnesena na komandaturu, kde budou k dispozici prasatům. Některá zvířata reptala, ale nic s tím nezměnila. Všechna prasata s tím souhlasila, dokonce i Kuliš a Napoleon. Pištík byl pověřen, aby věc vysvětlil ostatním. Soudruzi, zvolal. Jistě si všichni uvědomujete, že my prasata to neděláme ze sobectví, čiže to snad znamená nějaké privilegium. Mnoho z nás ve skutečnosti jablka ani mléko nesnáší. Já osobně je nesnáším. Jíme je jen proto, abychom si zachovali zdraví. Jablka jsou druzy, a to je dokázáno vědecky, obsahují látky naprosto potřebné pro vývoj prasete. My prasata pracujeme duševně. Celé zařízení této farmy závisí na nás. Ve dne v noci se staráme o vaše blaho. My ta jablka jíme a mléko pijeme pro vás. Víte, co by se stalo, kdybychom my prasata nebyla schopna dostat svým povinnostem? Jones by přišel zpátky. Ano, Jones by se vrátil. A soudruzi, ječel pištík téměř plačky a poskakoval sem a tam mrzka je ocáskem. Jistě nikdo nechcete, aby se Jones vrátil. Byla-li si zvířata něčím naprosto jistá, pak tím, že nechtějí Jonese zpět. Když se na celý problém podívala z tohoto úhlu, neřekla už ani slovo. Bylo přeci úplně jasné, že je v jejich zájmu, aby si prasata uchovala dobrou kondici. A tak se nakonec všichni bezřečí shodli, že mléko a padavky, a také celá úroda jablek, patří jen prasatům. Organizování a školení zvířat leželo pochopitelně na prasatech, která byla považována za nejchytřejší. Mezi nimi pak byly nejvíce uznáváni dva kanci, Kuliš a Napoleon. Napoleon byl velký, poněkud divoce vypadající berkšerský kanec, na farmě jediný svého druhu. Mnoho nemluvil, ale za to, co řekl, se dovedl postavit. Kuliš byl mnohem živější, rychle mluvil, ale nepovažovali jej za tak charakterní prase jako Napoleona. Jinak byli na farmě kromě prasnic jen samý krmní vepříci. Mezi nimi vynikalo malé tlusté prase pištík s velikými kulatými tvářemi, jiskrnýma očima, hebitými pohyby a pronikavým hlasem. Byl brilantní řečník a když debatoval o nějakém obtížném bodu, měl svůj zvláštní způsob poskakování ze strany na stranu a přitom mrskal ocáskem, což z nějakých důvodů působilo velmi přesvědčivě. Ostatní zvířata říkala, že dovede udělat z černého bílé. Tito tři schrnuli učení starého majora do komplexního systému učení, kterému říkali animalismus. Prasata se nyní přiznala, že se během uplynulých tří měsíců naučila ze starého slabikáře, který kdysi náležel dětem pana Jonesa a který objevila na smetišti, číst a psát. Napoleon poslal prohrnce s černou a bílou barvou a zavedl schromážděné k vratům s pěti závorami, jež oddělovala farmu od hlavní cesty. Pak Kuliš, který psal nejlépe, vzal mezi své dva paznechty štětec, zamazal nápis Panská farma a na jeho místo napsal Farma zvířat. Tak se ode dneška měl statek jmenovat. Potom se vrátili na dvůr. Kuliš s Napoleonem nechali přinést žebřík a opřeli její ovrata stodoli. Vysvětlili zvířatům, že se jim po třech měsících intenzivního studia podařilo soustředit zásady animalismu do sedmi přikázání, která nyní napíšou na zeď. Tato přikázání jsou nezměnitelné zákony, jimiž se na farmě musí zvířata vždycky řídit. S jistými potížemi, pro prase to není nic snadného, se kuliš vyšplhal po žebříku a pustil se do práce, zatímco pištík o pár příček níže držel plechovku s barvou. Přikázání psali na dechtovou zeď velkými bílými písmeny, která se dala přečíst ze vzdálenosti 30 metrů a zněla takto. Sedm přikázání. Přikázání první. Každý, kdo chodí po dvou nohách, je nepřítel. Přikázání druhé. Každý, kdo chodí po čtyřech nohách nebo má křídla, je přítel. Přikázání třetí. Žádné zvíře nebude chodit oblečené. Přikázání čtvrté. Žádné zvíře nebude spát v posteli. Přikázání páté. Žádné zvíře nebude pít alkohol. Přikázání šesté. Žádné zvíře nezabije jiné zvíře. A přikázání sedmé. Všechna zvířata jsou si rovna. Nápis byl velmi úhledný a až na to, že místo pít napsal kuliš pýt a jedno S bylo vzhůru nohama, v něm nebyla jediná chyba. Kuliš pak přikázání přečetl všem na hlas. Zvířata přikyvovala v naprostém souhlasu a některá chytřejší se jim začala i hned učit na spaměť. A nyní, soudruzi, volal Kuliš, odhazuje štětec, vzhůru na senoseč. noseč. Učiňme otázkou cti mít sklizeno dříve, než mýval Jones a jeho lidé. V tom okamžiku začaly krávy, které vypadaly už nějakou dobu podivně, hlasitě bučet. 24 hodin je nikdo nepodojil a vemena jim téměř praskala. Po krátkém přemýšlení poslala prasata pro kýble a úspěšně krávy podojila. Jejich kopita na to byla jako stvořena. Před zvířaty se objevilo pět kyblíků plných pěnivého hustého mléka a všichni si je se zájmem prohlíželi. Co se stane se vším tím mlékem? zeptal se někdo. Jones nám ho občas přidával do kaše, podotkla jedna slepice. Nestarejte se o mléko, soudruzi, vykřikl Napoleon a postavil se před kýble. Něco s ním provedeme, ale seno seče je přednější. Soudruh Kuliš vás povede a já přijdu za chviličku. Vpřed, soudruzi, seno čeká. A tak se zvířata vyhrnula na louku, aby začala se sklizní. A když se večer vrátila, všimla si, že mléko zmizel.